Co mi na to řeknete? Máš na to mě nezajímá, jděte nic. A co? No můj humor. Co to mám jí? Protože jsem tam nemohl já do televize za ní. Co mi na to řeknete? Máš na to mě nezajímá, jděte nic. Co mi na to řeknete? Máš na to mě. Lepši mi na posledně. Máš na to mě. Leďte si svýho, jděte. Poslanče, jste už rozhodnut kandidovat. Chtěl jsem tam jít, no, mi tam nepustili vůbec. Co jste tam chtěl říct? No, že jsou to čurci, ne, že mají vyšetí letí, ale napálím tě ty kanály, jeden komunistický prašivej, vole. Chtěl jsem tam jít, no, mi tam nepustili vůbec. Co jste tam chtěl říct? No, že jsou to čurci. Napálím tě ty kanály, jeden komunistický prašivej, vole. Poslanče, jste už rozhodnut kandidovat. Leďte si svýho. Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano?